Námořní objevy a mořeplavci. Část 14. Při objevování světa, především v období vrcholného a pozdního silověku, se objevovalo mnoho jmen lidí, kteří byli doslova posedlí objevováním nových a nepoznaných krajin, pevnin, moří a oceánů. Mnozí z těch, kdož přispěli k poznání světa, však upadli v zapomnění. Všeobecně jsou známí jen ti, kteří patřili k těm největším. Ovšem to nějak neubírá zásluhy těch, o kterých se tak často nemluví a kteří již upadli v zapomnění. A právě i o nich pojednává tento cyklus. Nyní se proto podívám na mořeplavce, jehož jméno příliš známé není. Nebude se jednat ani o výzkumníka, spíše o mořeplavce. Jmenoval se Sir Humphrey Gilbert. Narodil se asi v roce 1539 v anglickém Devonu a zemřel 9. září roku 1583 ve věku 43 nebo 44 let. Tento šlechtic, který se odrodil rodinné tradici a stal se z něho mořeplavec, byl v podstatě prvním kolonizátorem Severní Ameriky. roku 1578 obdržel královské svolení k průzkumu severozápadního průjezdu do Číny, ale jeho cesta skončila naprostým neúspěchem. Alespoň se po návratu roku 1579 mohl pochlubit tím, že na této výpravě nezahynul žádný jeho námořník. V roce 1583 se vydal na sever opět. Tentokrát se nechal inspirovat stopami Johna Capota a doplul na Newfoundland. A právě tam, přesně to bylo 5. srpna 1583, založil vůbec první britskou stálou osadu a kolonii. Tu osadu pojmenoval St. John's. Faktem ale zůstává, že na Newfoundlandu již dříve existovaly, avšak sezóní rybářské osady ale tato byla stálá a navíc byla pod vládní anglickou zprávou. Osada, kterou Gilbert založil, existuje dodnes, ale tato kolonizátorská činnost se Gilbertovi nevyplatila. Při zpáteční cestě se jeho holc Squirrel dostala do prudké bouře, potopila se i s celou jeho posádkou, tedy včetně jejího velitele. Takže to bylo jenom pár slov o tom prvním kolonizátorovi Severní Ameriky. A nyní se podívám na dalšího ruského objevitele, o kterém se dlouho myslelo, že to byl právě on, kdo objevil Aljašku. Jmenoval se Michail Spiridonovič Gvozděv. Byl ruským vojenským zeměměřičem, námořníkem, kartografem a průzkumníkem Ochotského moře. Přesné datum narození není známo, ale soudí se, že se narodil někde v Rusku mezi lety 1700 až 1704. Stejně tak není známé ani datum, ani místo jeho úmrtí, ale opět se pouze soudí, že zemřel kdesi v Rusku po roce 1759. Nakonec mu bylo alespoň přiznáno spoluobjevitelství Aliašky. Narodil se, jak uvádějí písemné dochované podklady, v rodině vojáka Semjonovského gardového pluku a od mládí vynikal pílí v učení a studiu. Proto byl zapsán a přijat v Moskevské škole matematických a navigačních nauk a podle zápisu této školy zde studoval v letech 1716 až 1719. Poté od roku 1719 do roku 1721 studoval na Petrohradské akademii námořní stráže. Po ukončení studia s vynikajícím prospěchem byl v roce 1721 přidělen jako geodet do Novgorodu, aby popsal řeky a místa vhodná pro rozmístění dragonských a pěších pluků v Rusku. Této práce se zhostil výborně a v roce 1725 se vrátil zpátky na akademii, aby pokračoval ve studiu. V roce 1727 byl přidělen jako geodet do expedice Jakuckého Ataman Atamana Afanazie Šestakova. Tato expedice a vůbec osobnost tohoto Atamana byla natolik zajímavá, že nyní na chvilku odbočím od osudu Gvozděva a řeknu pár informací o tomto kozákovi, tedy o Afanasii Fjodor Fedotoviči Šestakovovi. Ten se narodil v roce 1677 v Jakubsku a zemřel 25. března 1730 a později se dovíte, jak zemřel. A právě to byl on, kdo vedl expedici v letech 1727 až 1730 k porobení Čukčů a rozšíření nových území na severovýchodě Sibiře. Narodil se v kozácké vojenské významné rodině, ale přesto začínal jako prostý pěšák. Později to však dotáhl až na Atamana a dokonce v roce 1725 se stal majorem ruské carské armády. Jelikož byl neobyčejně nadaný, a ovládal dokonale sedm domorodých jazyků, byl vyslán proskoumat a procestovat severovýchodní Sibiř, ale obeplul i souostroví Kuril. Počátkem 20. let 18. století se stal prakticky neomezeným vládcem této oblasti. Měl pod sebou celou armádu 1500 kozáků, které posílal vybírat daně od sibiřských domorodců. Stal se nejen vojenským velitelem, ale i soudcem, předkladatelem stížností, carským úřadům, ale přitom byl velmi znám jako ochránce domorodců a proto byl mezi nimi velmi oblíben. V roce 1721 mu byl udělen šlechtický titul. Po celý rok 1724 cestoval po celé severovýchodní Sibiři a pořizoval přesné náčrtky, které poté včlenil do velmi podrobné mapy, kde, byly, kde byla zanesena celá oblast severovýchodní Sibiře Ochotské moře a souostroví Kurily. S takto vypracovanou precizní mapou odcestoval v roce 1725 do Petrohradu, aby ji předal úřadům a informovali o svých objevech, ale také navrhl vládě, aby jej pověřila velením nad vojenskou výpravou do této oblasti. Cílem této expedice mělo být poražení a podrobení si čukčů, kteří odmítali platit jasak, tedy to jsou ty již zmiňované naturální daně, které představovaly kožešiny a mroží klis ulovených zvířat. Zároveň nabízel rozšířit ruské impérium o nová území a především o všechny ostrovy v Ochotském moři. Vláda na jeho návrh ku podivu přistoupila a vypravila z Jakutska expedici se čtyřmisty kozáky, kteří měli dosáhnout cílu navržených šestakovem. Ve skupině, která s ním zůstala, byl i geodekt a kartograf právě Michail Gvozděv. Šestakov rozdělil skupinu na tři oddíly. Menší pod vzkušeného zkušeného kozáka a dobrodruha Ivana Petroviče Kozirevského, který kvůli této expedici dokonce odložil měžskou kutnu, kterou před několika lety oblékl, aby po mouřlivém životě užil klidu. Kozirevský zamířil proskoumat ústí řeky Leny. Druhé menší skupině velel Vasilij Špicin, Šipicin, který měl proskoumat ústí řeky Kolimy. Sám Šestakov s většinou svých mužů pak zamířil do Ochocka, kde v roce 1729 převzal dvě lodě a další dvě nechal postavit na místě. Každé z těchto lodí přidělil jiné objevitelské úkoly. Sám se pak na své lodi Vostočný Gavril Vydal na plavbu k objevený nových ostrovů v severovýchodní oblasti Ochotského moře. Několik jich skutečně objevil a popsal, ale pak jej právě při vjezdu do úzké a skalnaté zátoky přepadla bouře s velmi silným větrem a loď u pobřeží ztroskotala. Proto se sám vzdal dalších objevitelských plaveb a rozhodl se zaměřit na podmanění neposlušných domorodců. Nejprve se svými kozáckými vojáky porazil, a podmanil pod nadvládu ruského impéria část kmene Koryaků. Ti jsou menším národem dálného východu, dělící se ještě na dvě větve, žijící z jedné poloviny v severní části poloostrova Kamčatka a z druhé části žijící ve vnitrozemí. Ti sami sebe, ti v tom vnitrozemí, ale označují jako aliutoři. A právě oni přímořské a kamčatké koriaky Šestakov porazil a podmanil je pod carskou nadvládu. Pak ale narazil na ohromný odpor mnohem většího, lidnatějšího a mocnějšího kmene. Na Čukče. S nimi se kozáci střetli 25. března 1730 u řeky Jegač ve veliké bitvě, ve které měli Čukčové nad kozáky až pětinásobnou převahu. Na druhé, na, na, Druhé straně měli však kozáci mnohem účinnější zbraně. Tuto bitvu, ostatně jako málo kterou, kozáci prohráli a šám sám Šestakov v ní byl zabit. V této době se jednalo o největší ruskou porážku od sibirských domorodců. Šestakovova smrt nadzvedla jakutské velení, takže proti Čukčům vedl brutální tažení major Pavlucký. Toto tažení nakonec skončilo opět velikou bitvou u řeky Orlové, kde major Pavlucký v roce 1747 také padl. Výsledek této bitvy, kterou sice kozáci vyhráli a zabili přitom většinu bojovníků Čukčů, nakonec ale vedl k tomu, že jim car zajistil autonomii bez povinnosti tak vysokého jasaku. Tuto autonomii pak měli Čukčové až do roku 1917. Sám Šestakov, ještě než zemřel nebo než byl zabit v bitvě, proskoumal více než tisíc kilometrů nesmapované země. V Ochotském moři objevil několik ostrovů, takže po něm byla pojm přejmenována řeka Jegač, u níž padl, která se dodnes jmenuje Šestakovičova řeka. Dále po něm byl pojmenován Mis v Ochotském moři. A jeden z menších ostrovů, který objevil. Ve své době se stal velmi důležitou objevitelskou postavou. A já se tedy nyní opět vrátím ke Gvozděvovi, abych pokračoval v líčení jeho objevů a osudu. Michal Spiridonovič Gvozděv se ze Šestakovy expedice vrátil s mnoha mapami, které poté zpracovával. Na jaře roku 1730 byl postaven do čela expedice s cílem proskoumat Kamčatku. Na podzim téhož roku tam s výpravou skutečně dorazil. Stačil ještě proskoumat západní i východní pobřeží poloostrova, když jej překvapil nástup velmi kruté a mrazivé zimy, která přišla moc brzy. Stačil se ještě z kozáky vrátit, mnohdy často až v nelidsky krutých podmínkách, do Nižně Kamčatsku, kde již byla dříve vybudovaná stálá stanice opatřená potravou a topivem na dlouhou a krutou zimu. Bohužel, stejně jako mnoho ostatních, přes zimu onemocněl kurdějemi. Naštěstí měli mírný průběh. Na jaře následujícího roku byl přidělen jako geodet k expedici Ivana Fjodorova s lodí svatý Gabriel. Velitelem byl ale původně Jakob Gensen, jenomže ten hned počátkem expedice vážně onemocněl a chtěl jmenovat velitelem na místo sebe právě Gvozděva, ale ten stále ještě trpěl doznívajícími kurdějemi a velení odmítl převzít a proto byl velitelem jmenován původně kormidelník Ivan Fjodorov. Jenomže i on, stejně jako Gvozděv, trpěl pokruté zimě kurdějemi po pobytu v málo vytápěné lodi, víc se to prostě nešlo a špatné jednotvárné stravě, protože narodil od Gvozděva, Fjodorov v zimu přečkal právě na lodi. Takže Fjodorovi otékali nohy a někdy mu dokonce přestávali sloužit. Ale na rozdíl od moudrého gvozděva Fjodorov velení převzal. A hned od počátku plavby se dostavili problémy. Gvozděv se s Fjodorovem neschodl prakticky v ničem. Fjodorov byl zkušený moře, mořeplavec a kormidelník, ale nyní byl dost oslabený nemocí, ta u něho měla horší průběh nežli u mladého a silného gvozděva, který oplýval mnoha teoretickými znalostmi, ale neměl prakticky vůbec žádné zkušenosti. Expedice vypula z jižní Kamčatsku a zamířila na sever k ústí řeky Anadyr a poté k nejvýchodnějšímu místu Ázie. Dnes se to jmenuje Děžněvův mis. Posádka neměla žádné mapy a navíc ani žádné informace o plavbách Semiona Děžněva a Fjodota Popova, kteří se v těchto místech plavili před nimi. Jedinou informací, kterou expedice měla, byla zpráva, že existuje jakýsi průliv, kterým by se dalo proplout ze severního ledového oceánu do tichého oceánu. Tyto informace pocházely ze zápisů Vita Beringa a Alekseje Čirikova. Tisíce průliv objevili, ale vůbec nikdy nespatřili americké pobřeží Aljašky. Při plavbě podél pobřeží narazila expedice na domorodý kmen Čukčů a k vozdě se je snažil přesvědčit k placení jasaku, ale veškeré jeho jednání bylo marné. Navíc Čukčové ani nejevili, a to bylo k podivu, zájem o výměný obchod s Rusy. Loď expedice svatý Gabriel pak pokračovala dále na východ, tedy od azijských břehů, až do míst, kde Beringova výprava spatřila ostrov, který pojmenovala Diomedovým ostrovem. Expedice pak zjistila, že se nejedná o jeden ostrov, nýbrž o celé jsou ostroví. Tudíž je proplouvala a obplouvala a Gvozděv je pečlivě zmapoval a popsal. Na mapách se pak později tyto ostrovy objevily pod jménem Gvozděvovy ostrovy. Z nejvýchodnějšího z nejvýchodnějšího ostrova tohoto souostroví, pak výprava spatřila dále na východě jakési pobřeží a Gvozděv velmi správně usoudil, že se jedná o pobřeží Severní Ameriky. A to pobřeží místní Čukcové nazývali Velkou zemí. Byli tak prvními, kdo skutečně spatřil oba břehy Beringova průlivu a prvními, kdo spatřil na vlastní oči Aljašku. Poté svaté Gabriel Zakotvil u nejzápadnějšího misu Severní Ameriky, který pojmenovali misem gvozděva, ale dnešní název zní Kappa Prince of Wales nebo Cape Prince of Wales. Námořníci se sice pokusili skotviště dále od břehu proniknout až ke břehu, přistát a vystoupit na pevninu, ale silný vítr a velmi vysoké vlny jim v tom zabránili stejně tak jako při spouštění člunů. A tak zvedli kotvy a pokračovali podél pobřeží k jeho východu. To již ale celý výzkum a velení lodě převzal k vozděv. Neboť kapitán Fjodorov již byl natolik nemocný, že vůbec nedokázal vstát z lůžka. Plavili se podél pobřeží asi 300 kilometrů, přičem sledovali zalesněné břehy a spozorovali i několik jurt domorodců. Jenomže to už ale expedici začaly docházet potraviny, loď již také tak netěsnila, a při jedné z mnoha bouří se dokonce zlomil stěžeň. A tak námořníci začali tvrdě vyžadovat návrat. K vozděvovi se vracet nechtělo. A tak se vymlouval na to, že rozkaz k návratu může vydat pouze kapitán a velitel expedice Ivan Fjodorov, ale ten byl natolik nemocný, že již prakticky na lůžku ani nevnímal své okolí. Po několika dnech, kdy posádka dokonce hrozila vzpourou, Gvozděv nařídil loď otočit k návratu směrem na Kamčatku. Při zpáteční cestě ještě expedice objevila další neznámý ostrov, který dnes nese jméno Kingův ostrov. V říjnu roku 1732 se loď vrátila zpět do Nižně Kamčatska a Gvozděv ve spolupráci s uzdravujícím se Fyodorovem začal sepisovat zprávu z cest a vytvářet mapu. Fyodorov sice na Kamčatce dostal potřebné potraviny, ale již mu to nepomohlo. A v únoru roku 1733 na následky kurdějí zemřel. A tak Gvozděv dokončil zprávu i mapy již bez jeho asistence a poslali do Petrohradu. A právě tento počin, že zpráva o objeviny Aljašky byla podepsána pouze Gvozděvem, vedla později k milné domněnce, která dlouho uváděla Gvozděva jako jediného objevitele Aljašky, Aljašky, přičemž v době tohoto objevu byl stále velitelem expedice Fjodorov a toto právo mu také patřilo, i když, jak již víme, se na objevu vůbec nepodílel vzhledem ke své nemoci. Gvozděv pak musel po zemřelém Fjodorovovi zastávat do zimy roku 1733 dočasnou funkci velitele Kamčatky. Tam zrovna v tu dobu dorazil ale hladomor. A což mělo za následek epidemii Neštovic, a do toho všeho se zbouřili místní kmeny. V té chvíli na Kamčatce nebyl vhodnější kandidát na velitele než Likvozděv, který tuto funkci nechtěl, ale nebylo zbytí. Proto za ním stály i vojenské akce proti domorodým kmenům, při nichž bylo dalších mnoho mrtvých. Až v zimě roku 1733 dorazily na Kamčatku nové oddíly vojáků a tak Gvozděv velmi rád předal velení novému oficiálnímu místodržícímu. No a následovalo to, čeho jsme již byli svědky v tomto cyklu několikrát. A to, jakým způsobem se projevuje vděk vlád, ať už kterékoliv tehdejší země. V roce 1735 byl Gvozděv falešně obviněn a uvězněn v Tobolsku, kde byl podroben velmi tvrdému žaláři až po třech letech téměř nelidského věznění se prokázala jeho nevina a byl propuštěn, ale i očkodněn. Co je to však platné? V krutém vězení strávil nekonečné tři roky. Poté byl opět pověřen výzkumnou prací pro carskou vládu a v roce 1739 prováděl průzkum Ochotského moře. V roku 1741 byl jmenován inspektorem druhé kamčatské expedice, a hned téhož roku na podzince již plavil na šalupě Ochotským mořem a podrobně proskoumal více než 800 kilometrů západního pobřeží azijského kontinentu. V srpnu roku 1742 navzdory silnému větru a husté mlze proskoumal a zmapoval východní pobřeží ostrova Sachalin. V roce 1743 pak sestavil podrobnou mapu Beringova průlivu která poprvé zcela odpovídala realitě a je platná a používaná dodnes. Touto druhou jeho kamčatskou expedicí skončilo období jeho výzkumných cest. V roce 1744 byl převelen do Tomsku, kde sloužil jako zeměměřic městského týmu Admirality. Později byl přiložen do Irkutské gubernie, aby zkoumal tamní půdy, zda jsou vhodné k orbě či pouze k pastvinám. V archívek je pak doložena jeho žádost o odchodu do důchodu v roce 1759 a tímto zápisem o životě a díle tohoto výzkumníka veškeré písemné dokumenty končí. Dalšího osudy už známé nejsou. Neví se ani kdy vlastně zemřel, neboť o jeho úmrtí též neexistuje žádný záznam. A tak se uvádí, že zemřel někdy po roce 1759, tedy po roce, kdy si podal žádost odchodu do důchodu. Fakticky, jak jsme si ji řekli, to byl právě Michal Spiridonovič Gvozděv, kdo skutečně objevil Aljašku. Tak to bylo povídání o tomto ruském výzkumníkovi, a my se společně podíváme na dalšího mořeplavce. A jestliže byl Michal Gvozděv jako první, kdo objevil Aljašku, tak se nyní podívám na prvního Evropana, který nejen spatřil jako první, ale i vstoupil na pevnou zemi kontinentu nazývaného Austrálií. Bude řeč o holandském mořeplavci, mořeplavci Vilému Janssonovi. Ten se narodil v roku 1570 v Amsterdamu a zemřel v roku 1630 ve věku 59 či 60 let. Současní badatelé se podle různých indicí ale domnívají, že se nenarodil v Amsterdamu, jak uvádějí zápisy, nýbrž v Rotterdamu. Ale v podstatě je to jedno, že? O jeho mládí není nic známo. První písemné zápisy o něm píší, že nastoupil službu v Út kompaní, což byla předchůdkyně nizozemské východoindické společnosti jako pomocník na lodi Holandia, která byla součástí druhé flotily, vyslané nizozemskem do nizozemské východní Indie roku 1598. Již několikrát jste v mém vyprávění slyšeli název Nizozemská východoindická společnost. Co to ale vlastně bylo? No tak se na tuto společnost trochu podíváme. Byla založena roku 1620 jako vůbec první akciová společnost na světě. Úplně první. Do jejího založení se toto rozdělení vlastnictví obchodní společností nebo také i jiné firmy nikdy neuskutečnilo a také se to ani neznalo. Na akciovou společnost jako takovou vlastně přišel jeden ze zakládajících členů, který byl bankéřem. Koncem 16. století ovládali v oblasti Indického oceánu obchod s velmi žádaným kořením Portugalci. A nizozemci, tehdy především jenom holanděné, Chtěli získat podíl na zisku z tohoto obchodu a byli ochotní postoupit i rizika s námořní dopravou spojené. Proto bohatí obchodníci z Amsterdamu tuto společnost založili. První výprava nizozemských lodí do Ázie začala v roce 1594, kdy se devět nizozemských kupců spojilo a založilo jednorázovou společnost vzdálených zemí. Expedice se stávala ze čtyř lodí. Jejich jména jsou známá sice, ale nepodstatná, přičemž velení této flotily bylo rozděleno mezi dva muže. Jedním byl Cornelis de Houtman a tím druhým Herit van Breuningen. Výprava vyplula 23. dubna 1595 z kotviště u ostrova Texel a zamířila do dnešní Indonésie. Již cestou tam většina posádky zahynula na Kurděje ale přesto se expedice dostala do Bantamu na Jávě a to za 15 měsíců nebezpečné a strastiplné plavby. Ovšem, zde se zbytek posádky lodí dostal do ostrého válečného konfliktu s domorodci a lodě museli urychleně z Bantamu odplout. Přičemž tam pro akutní nedostatek posádky musela expedice ponechat opuštěnou loď Amsterdam, aby vůbec ostatní lodi mohli plout to znamená, aby měli vůbec dostatek posádky. Musíme si uvědomit, jak náročné na počet lidí bylo tehdy obsluhovat plachtový. Expedice dorazila zpět do Nizozemska v roce 1597 a z celkového počtu vypluvších námořníků, tehdy jich vyplulo 240, ale domů se jich vránilo jenom 87 přeživších a velmi zubožených mužů. Expedice byla z obchodní a finanční stránky neúspěšná, ale ukázala však následníkům, že je možné využít známé cesty Portugalců kolem misu Dobré naděje a dostat se do Indie a dále do Indonésie. Touto první a lze říci, že průzkumnou expedici pak následovalo dalších 15 výprav s celkovým počtem lodí 65. A tyto výpravy byly pak sponzorovány celkem osmi velkými obchodními společnostmi této doby. Mezi lety 1595 až 1601 se tak do Asie vypravilo celkem 16 expedic. 15 a ta první, jak jsem říkal. A většina z nich se vrátila s loděmi naplněných po okraj různým kořením. Tím pádem nastala nezbytná situace, Velmi vysoké ceny exotického koření spadly pro jejich nadbytek, a přitom ale nastalo zvýšení jejich výkupních cen přímo v Ázii, kde si tamní domoroci uvědomili, že koření prodávali za velmi nízké ceny. Obchodníci v Nizozemí to museli řešit. A proto vznikla ona společnost, tedy východoindická, nizozemská společnost, která měla na dovoz azijského koření monopol, do kterého neměl šanci nikdo jiný proniknout. To znamená, nikdo jiný s tím kořením azijským nesměl obchodovat. Zároveň si společnost právně zajistila právo uzavírat obchodní smlouvy s jinými státy, jmenovat své vlastní správní úředníky, ale dokonce udržovat i vlastní ozbrojené síly. A tak fakticky začala obchodní válka mezi Nizozemskem a Portugalskem. V roce 1603 přišli Portugálci o ostrov Ambon a to byl teprve začátek. V letech 1605 a 6 Nizozemci získali celé Moludské ostrovy a v roce 1641 Malaku v Malajzii vznikla regulární válka a Portugalci v ní byli poraženi tím pádem přišli v roce 1656 o nadvládu nad Ceylonem i s jeho drahými kameny, perlami a skořicí. V letech 1661 až 3 byli Portugalci vyhnáni z Kočinu a Kalikatu v Indii a do roku 1755 získali nizozemci kontrolu nad většinou jávy. Pověřenost východoindické nizozemské společnosti Jan van Rýběk pak založil vlastní osadu této společnosti přímo na misu Dobré naděje. Tu osadu známe všichni dodnes. Pojmenovali totiž Kapské město. A nizozemská východindická společnost šla ještě dále. Z a obchodní společnosti se transformovala i do oblasti zemědělství a ovládla jej. Tím pádem začala do Evropy dodávat zemědělské produkty ze všech indonéských ostrovů. V této době byla nizozemská východoindická společnost na vrcholu své moci. Posléze však začala upadat pod nátlakem mnohem silnější mocnosti. A tou byla Velká Británie. Ale nejdříve začali narušovat její monopol pašeráci. A to ve velkém. Poté byla v Paříži roku 1784 podepsána smlouva s Brity a jejich britské východní indické společností, která také získala právo obchodovat s východní Indií a Indonézií. No a pak přišel Napoleon Bonaparte. A Nizozemsko bylo ke dni 31. prosince 1799 plně podřízeno napolonské Francii. Napoleon zkrátka Nizozemsko dobil. A Napoleon jejich východoindickou společnost zrušil. A loutková nizozemská vláda musela převzít veškerý majetek, ale i dluhy této společnosti, která zanikla a už se nikdy neobnovila. Právě díky Napoleonovi se Nizozemsko pak stalo již málo významnou zemí a jejíž hlavní rody v námořní plavbě a obchodu převzala Velká Británie. Tak to byla opět malá odbočka. A nyní se vracím zpátky k Vilému Jansónovi. Po své první výpravě do Indie v roce 1598 se tam po druhé vypravil ještě v roce 1601. A to již bylo ve druhé výpravě s velkou flotilou, kdy Jansón sloužil na lodě Lam jako první důstojník. Tato druhá expedice byla malá, pouze tři lodi a velením byl pověřen kapitán Joris van Spielbergen. Po třetí se Jansson vypravil z Nizozemska do východní Indie 18. prosince 1603, a to už jako kapitán na lodi Duivke, Duivken, což v překaru znamená malá holubice. Byla to jedna z dvanácti lodí velké flotily které velel Steven van der Hagen. Po doplutí do cíle byl právě Willem Jansson komodorem pověřen vyhledat další obchodní odbytiště, zvláště pak v jedné velké zemi, tedy v Nové Gvineji a dalších východních zemí. A nyní se teprve dostávám k jeho působení co by námořního průzkumníka. Bylo to 18. listopadu 1605, kdy vplula jeho loď Duivken z Bantamu vyplula z Bantamu k západnímu pobřeží Nové Gvineje. Přeplul východní část Arafurského moře, které je ovšem dnes považováno jako součást Indického oceánu, ovšem tehdy aniž by proplul teresovým průlivem, což je asi 150 km široký mořský průliv mezi Austrálií a Novou Gvinejí. Poté vplul do zálivu Carpentarii, což je poměrně mělký šelfový záliv v Tichého oceánu na severu Austrálie mezi poloostrovy Cape York a Arnhemská země. Jansson půl dále a dne 26. února 1606 poprvé spatřil řeku Penefáter na západním pobřeží umyslu York nelézajícím se v dnešním australském státě Queensland blízkosti dnešního města Vajpa. Jansson vše podrobně zaznamenal do lodní knihy a nakreslil poměrně přesný a dobrý náčrtek. A toto, vážení přátelé, bylo naprosto první spatření australského kontinentu. Jansson pak pokračoval v podrobném zmapování zhruba 320 km pobřeží, které, jak se sám domníval, bylo jižním výběžkem Nové Gmíneje. Mínil se. Byla to australská pevnina. Několikrát na té pevnině přistál, aby se vypravil trochu dál do vnitrozemí. Ale napsal, že země je močálovitá a lidé, byli to aboriginové, velmi nepřátelští. A to ještě netušil, co se stane jen o něco později. V květnu 1606 prováděl několik výzkumů po břeží a troufl si i dále do vnitrozemí. Ale opravdu jenom několik kilometrů a bylo to u Kerwer, dnes se ten mis jmenuje Turnavut a bylo během průzkumu domorodci tam přepadeno a zabito celkem deset jeho mužů i s velitelem průzkumného výsadku. Ty, co se byli podívat dál do toho vnitrozemí pár kilometrů. I proto se Jansson rozhodl k návratu do Vantamu, kam připlul v červnu roku 1606. Zemi, kterou objevil, nazval Neuzéland, po nízozemské provincii Zéland, Avšak toto jméno se nevžilo. A později jej použil Abel Tasman pro Nový Zéland, tedy ostrovy, které objevil, a to jméno platí dodnes. Kontinent, který objevil Janson, byl již dávno před jeho objevením kartografy předpokládán. A my již víme, že byl označován názvem Terra Australis. A tento název, tedy Austrálie, Již tomuto kontinentu zůstal. A ještě jedna zajímavost této průzkumné plavby. Jansonova loď Duivken se ocitla na začátku Torresova průlivu v březnu roku 1606, tedy několik týdnů předtím, než jim Torres sám proplul. Tudíž kdyby se Janson rozhodl plout tímto průlivem dále, asi by dnes nesl jeho jméno. Bohužel pro něho to neudělal. Otočil se a plul jiným směrem. Poté, co se vrátil do Nizozemska, věřil a tvrdil, že jižní pobřeží Nové Gvineje je spojeno se zemí, podel které se plavil, a tedy s Austrálií, a holandské mapy tuto jeho chybu pak reprodukovali po mnoho let. William Jansson se k pevně pevnině vydal ještě jednou, a to v roce 1618. Pak 31. července u jednoho ostrova, jak se domníval, poblíž Sunského průlivu. To je průliv mezi indonéskými ostrovy Jáva a Sumatra, přičemž spojuje Jávské moře s Indickým oceánem. Průliv je v nejužším místě široký 24 km a je poměrně mělký, největší hloubka nepřesahuje 20 metrů. A jedna zajímavost, proč o tom vlastně hovořím. Tady se kdysi nacházel ostrov Krakatoa se stejnou jmenou sopkou, která v roce 1883 vybuchla a zničila celý ostrov, který přestal existovat. Byla to největší katastrofa v historicky dohledatelné době. Výbuch provázeli obří pyroplastické proudy a vznikla více než 40-metrová vlna tsunami. Zásluhou tohoto výbuchu zahynulo v oblasti více než 36 tisíc lidí a to ještě se věří že nebyli všichni počítáni. O něco později se na stejném místě objevil zásluhou dalšího vulkanických pochodů nový ostrov, který dostal jméno Anak Krakatoa, tedy dítě Krakatoi. Vznikl kužel vysoký 333, 338 metrů. Jenomže ten 22. prosince 2018, tedy nedávno, také vybuchul a sesul se do voře čímž opět vzniká tsunami, která při pobřeží zabila přes 400 lidí. Ten kužel se zásluhou výbuchu snížil z 338 metrů na 113 metrů a vědci předpokládají, že sopečná činnost na tomto místě zdale ještě zdaleka nekončí. Tak to bylo zase jenom takový odbočení na Krakatou. A Jansson se domníval, že se jedná o ostrov, když tam přijel, ale neobeplul jej celý, takže se nikdy nedozvěděl, že se jedná o poloostrov, dnes nazývaný Point Clouds. Willem Jansson sloužil, a že to je poloostrov v Austrálii. Willem Jansson sloužil ve východoindické společnosti během několika období. Nejdříve v letech 1603 a 1611 poté v letech 1612 až 1616, a to včetně doby, kdy působil jako guvernér na Fort Henricus. Poslední období jeho služby pro tuto společnost spadá do let 1618 až 1628, kdy právě v tomto období sloužil jako admirál nizozemské flotily, přičemž ale současně vykonával i funkci guvernéra Bendy, v letech 1623 až 1627. V roce 1619 byl za zásluhy pro zemi vyznamenán zlatým řetězem v ceně 1000 guldenů. Ta zásluha byla za to, že v probíhající válce s Velkou Británií, konkrétně mezi Nizozemskou východoindickou společností a Britskou východoindickou společností, zadržel Jansson jako velitel Nizozemské flotily v roce 1615 čtyři britské lodě, které pomáhaly javancům při obraně města Jakarty proti útočícím holandianům. Projevil přitom nejen statečnost, ale i skvělé takticko-strategické schopnosti, když zadržel mnohem silnějšího nepřítele. V červnu roku 1627 se vrátil do Batávie a brzy poté jako admirál flotily osmi plavidel vyplul na diplomatickou misi do Indie. A byl opět úspěšný. Tam domlouval dost obchodů. A 4. prosince 1628 vyplul směrem do Holandska, kde 16. července 1629 přistál v Hágu a podal zprávu o stavu Indie. V té době mu již ale bylo kolem 60 let a přál si odejít do důchodu po dlouholeté a vysilující službě pro svou vlast. Byl mu jako tehdy málo komu přiznán státní důchod jenomže o jeho dalším životě již neexistují žádné zprávy, žádné informace. Není nikde ani dochovaná informace o jeho smrti, ale badatelé předpokládají, že zemřel někdy kolem roku 1630. Původní velmi podrobné deníky a lodní záznamy napsané během plavby Jansona roku 1606 jsou ale také ztraceny. Mapa z lodí Kent, která ukazuje místo prvního přistání v Austrálii, však měla lepší osud. Existovala ještě v roce 1622, kdy jakýsi Hessel Geritz vytvořil mapu Tichého oceánu, kam hodnoty z mapy lodi Duivkent zapracoval. Vytvořil tím také první mapu, která obsahovala i některé části Austrálie. Tato mapa pak prokazatelně existovala ještě v roce 1670, kdy byla vytvořena její kopie a ta se nakonec dostala do císařské knihovny ve Vídni a přetrvala zde zcela zapomenuta 200 let. Tato mapa byla do Vídně přivezena roku 1730 princem Evženem Savojským. Tak to by asi bylo při líčení objevitele Austrálie holandského plavce Viléma Jansona vše. No a já se nyní podívám na další osobnost objevitelských mořeplavců. Podíváme se spolu s vámi opět zpátky v čase na jednoho z největších arabských cestovatelů a kartografů středověku. Na Abu Abdelaha ibn Batuta. Ten se narodil 24. února roku 1304 v Tangeru v Maroku, a zemřel buď v roce 1368 nebo 1369 tamtéž. Narodil se v berberské rodině. Berbeři je souhrné označení pro africké národy v severní Africe. Jejich předkové obývali souvislý pás území od kanárských ostrovů přes Maroko až k údolí Nilu v Egyptě. Již ve starověku vybudovali transsaharský obchodní systém, který se opíral o karavaní stezky, ty se jmenovaly ksary, což byly tehdejší opevněné vesnice. Ty jste tam vedle těch kravených stezkách, tam byly ty opevněné vesnice, které se ty opevněné vesnice nazývaly ksary. A vedli tudy, kudy stezky procházely a také o velké kazby. A ty kazby, to byly pevnosti, velké pevnosti čtvercového půdorysu s uprostřed, které sloužily jako úkryt před nájezdníky a v případě obchodních karavan při napadení lupiči. Ty ksary to byly takové opevněné vesnice, ve kterých ty karavany přespávaly a měnili si potom zvíje zvířata. Berbeři mluví vlastními jazyky. V 7. století vlivem arabské migrace a v 11. století po vpádu beduínů byli berbeři zatlačeni do hornatého vnitrozemí a do saharských oáz. Dnes žijí berbeři především v Maroku, Alžírsku, Tunisku, Mali a Nigeru a malé berberské enklávy se také nacházejí v Libii a Egyptě, ale v tom Egyptě jenom v oáze Síva, nikde jinde. A právě do takovéto rodiny se Abu Abdullah ibn Batuta narodil. O jeho mládí se také příliš neví, jenom to, že studoval islámské vědy, právo a matematiku. Tak byl muslim, tak nic jiného, když chtěl být, mudr, mudrc mu nezbývalo. Roku 1325 se vydal na cestu do poutního místa všech muslimů, do Meky. Rozhodl se však nevrátit se z Meky domů, ale procestovat co nejvíce zemí. Putoval pak téměř 30 let tehdy celým známým světem. Nejprve se vydal do Káhery, odtud přes poušť k Rudému moři. Chtěl do Džidy. Ale v té době tam zrovna zuřila válka, tak to nešlo, a tak se vrátil do Egypta. Nalodil se a po moři odcestoval do Sýrie. Odtud se vrátil zpátky do Medíny a Meky, protože se zase blížila ta, ta poučavná. Poté se přes Arabii dostal do Bagdáduji, Tabrízu a Mosulu a po poznání všech měst se zase vrátil do Meky. Tam si totiž udělal jako domovský, domovský domovské město. V Mece si v letech 1328 až 1330 doplňoval své muslimské vzdělání a pak se vydal na novou cestu. Prošel Jemenem přes Omán k Hormuzskému průlivu, který proplul a skvělým způsobem zmapoval. Odtud se vydal na sever do Iránu, a přes Perský záliv do Arábie, aby vykonal další pouť do Meky. V roce 1332 se vydal do Malé Ázie, neboli tehdy Anatolie, což je poloostrov mezi Středozemním, Egejským, Marmarským a Černým mořem. Tam se v přístavu Sinop nalodil a plavil se na Krym. Cestovali po, po Rusku tehdy a dostal se až k ústí Volhy, navštívil Kavkaz a Astrachaň, od, odtud se pak přes Dobrudžu a Bulharsko vrátil do Konstantinopole. V následujícím roce cestoval přes Horezm, Bucharu, Samarkand, Afganistán a Irán, přes překročil pohoří Hindukůž a dostal se k řece Indus. O doputoval do dilí, kde okouzlil sultána a vstoupil do jeho služeb, ve kterých se trval celých šest let. Přitom se doplavil na Maledivy, kde se stal velmi vlivnou osobou, jako zástupce sultána, protože tam tehdy ten sultanát Maledy ovládal. Ale ukázalo se, jak je štěstí a osud tvrdkavý. Nakonec odtud musel tajně uprchnout. Co se tam přihodilo? Nic zvláštního. Obyvatelé Malediv už měli nad vlády sultána plné zuby, a povstali proti všem jeho úředníkům a příznivcům, což samozřejmě postihlo i Ibn Batuta. Utíkalo hodně úředníků sultána, mnohým se to nezdařilo a byli zabiti. Jenže Batutovi se útěk zdařil a dostal se na Ceylon, odkud se vrátil do Indie a sultánovi navrhl celý plný vsteku plán na opětovné dobytí Malediv. Jenomže ten plán se nakonec neuskutečnil kvůli další historické události, ke které se Batuta nachomítl. Ve vedlejší Číně to totiž vřelo. A Batuta u toho chtěl být. A tak zapomněl na plány dobytí Malediv a přes Bengálsko, Sumatru a Větnam se vydal do Číny. A právě v tu dobu v Pekingu vypukla revoluce a zase mu šlo o život a tak zase utekl a dostal se do zajtúnu tedy dalšího tehdejšího čínského města, které se na pekingské revoluci naštěstí nepodílelo a byl tam klid. Tam krátce pobyl, aby se opět nalodil a po moři se vrátil v roce 1347 do Meky. Krátce na to se přes Káhiru vydal na Sardinii. Nelíbilo se mu tam a hned se vrátil zpátky na africký, africký kontinent a to do Tunisu, a posoučí se dostal do Fezu. Byl to zarytý muslim, propagoval islám všude, kam se dostal a tak se chtěl v roce 1349 podívat do Granady, aby sklédl poslední muslimské panství v Evropě. V roce 1352 podnikl svou poslední cestu do říše Mali. Putoval s karavanou přes Saharu do Timbuktu a k řece Nigeru, odtud pak zpátky přes pohoří Ahagar a oázu Tuát se v roce 1353 vrátil zpět do Maroka. Při všech svých cestách, jak po souži, tak po moři, pořizoval podrobné náčetky a mapy a pořizoval si podrobné zápisy. V závěru života působil jako soudce, ale přitom zpracovával všechny své zápisky a mapy, které posléze vydal roku 1355. Vyznačoval se tím, a to je s podivem na tu dobu, že jeho líčení neobsahovalo žádné fantastické nebo nadpřirozené jevy, ale drželo se přísně faktů a pravdy. Tak to by bylo asi o tomto arabském cestovateli tak všechno. A nyní se opět podívám na jednoho z dlouhé řady středověkých portugalských mořeplavců. Budu hovořit o mořeplavci, koloniální správci a místokráli se jménem Pedro Mascareñas. Přesné datum jeho narození známé není. Ví se jen, že se narodil v roce 1484 v portugalském městě Mertola. Zemřel pak 23. června roku 1555 v Goa portugalské Indii. Na svou dobu se dožil úctyhodného věku 71 let. O jeho mládí se opět nic neví. První záznamy o tomto mořeplavci, kapitánu a navigátorovi jsou z roku 1511, kdy se plavil v Indickém oceánu a jako první Evropan spatřil, objevil, popsal a zanesl do map ostrov Diego Garcia v Indickém oceánu. Jen později byl s největší pravděpodobností prvním Evropanem, který v roce 1512 připrul k ostrovu Mauricius. O tom, za to byl on, kdo tento objev, ostrov objevil, nebo zdali byl již někdo před ním, se žádné zprávy nedochovaly. Badatelé však uvážej, uvádějí i možnost, že ostrov mohl být objeven předešlými výpravami, které vedl Diogo Dias nebo Alfonso de Albuquerque. Ale Mascarénas byl prvním, kdo tyto ostrovy podrobně popsal a zanesl do map, stejně jako když v roce připluli k ostrovu Reunion a Mascarény. A to je základní. Toto jméno, Mascarény, právě potom tomto mořeplavci dal souostroví v roce 1528 jeho přítel a další mořeplavec Diogo Rodriguez, Pedro Mascarénas v letech 1525 až 1526 sloužil jako kapitán portugalské kolonie ve městě Malaka v Malázii, Malajzii a od roku 1554 až do své smrti v roce 1555 byl místokrálem v Goa, hlavním městě portugalského území v Ázii. Víc podrobností o něm není. Nicméně i on má v mém cyklu své místo. Již několikrát jsem v předešlých částech hovořil o skvělých mořeplavcích raného středověku, o vikinzích. Teď je čas na chvíli povídání o jednom z nejstarších vikingských mořeplavců, o Nadodovi. Nadod, Nadod jiné jméno, u něho neznáme, se narodil, žil i zemřel v devátém století. Byl původem norským vikingem, byl mořeplavcem a objevitelem. Byl totiž vůbec prvním Evropanem a samozřejmě i prvním člověkem vůbec, který doplul a objevil v roce 861 Island. A nejen, že k Islandu doplul, on i vystoupil na jeho území a provedl první průzkum tohoto ostrova. O tom, že byl skutečně zdatným mořeplavcem své doby, zvětší i fakt, že objevil i Fajerské ostrovy. Jenomže se nám, vážení přátelé, jak si kráčí, krátí čas určený pro tuto část mého cyklu, a tak se příběh Norského vikinga nadodá a po něm i o jiných mořeplavcích, tak si to dopovíme zase až příště.